Vítejte u naší 4. lekce z naší týdenní série. Dnes se zaměříme na spodní část těla a hlavně tedy na kyčle, kde se nám hromadí napětí, stres, smutek a další emoce, které mohou být potlačené. Pokud jste připraveni, uvidíme se na podložce. Dobrá, začneme sedem na kolenách a se zvednutím paží se polož do pozice dítěte, kde se nalaď na dnešní lekci. Kolena si můžeš dát dál od sebe než obvykle, abys mohl kyčle pomalu otvírat už od začátku. Klidně si zavři oči a pokus se dech směřovat do této oblasti. Vzpomeň si, kdy naposledy jsi věnoval pozornost oblasti pánve, kyčlí a podobně. V dnešní lekci budou pozice zaměřeny především na otevírání kyčlí a je možné, že při některých výdržích mohou na povrch vyplout emoce, kterých jsi předtím nevšiml. Jen je pozoruj, přijmi je, dej jim prostor a dýchej. Dobře, nyní pojď na všechny 4 a zvedni sedací kosti do psa hlavou dolů. Pomalu prošlápni na místě a udělej si psa pohodlným. Prokruť se v něm, jak potřebuješ a neřeš, jak pozice vypadají, ale jak se v nich cítíš. Nyní zvedni levou nohu k nebi, otevři boky a umístí ji dopředu do bojovníka 1. Nádech, boky zavřené, zadní noha 45 stupňů. Nyní si propleť prsty za zády a ukloň se k přední noze. Nyní malý záklon k zadní noze a ještě párkrát si udělej krásnou vlnu trupem. Nádech záklon, výdech předklon. A nyní zkus chvíli setrvat co nejníže k přední noze a propletené paže vytahuj k nebi a pořádně prodechni. Můžeš cítit, jak se pomalu otevírá prostor v pravém boku. Nyní pomalu zvedni trup i ruce vzhůru a otevři se do bojovníka 2. Boční úklon k přední noze. Vytahuj se z levého ramene vzhůru k nebi, rovná páteř, pohled vzhůru. Vytahuj se z levého ramene vzhůru k nebi, rovná páteř, pohled vzhůru. A nyní pokojný bojovník, úklon vzad a prodechni levou část trupu. Nyní vrať trup zpět, zvedni ruce a jen předkláněj trup nahoru a dolů, rovná páteř a dýchej. Nyní narovnej obě nohy do pozice bohyně, paty k sobě, prsty ven jako v baletu a pomalu s rovnou páteří ohni kolena s vnější rotací, pánev podsazená a ruce v samastiti. Můžeš zde setrvat a nebo zkusit rotaci v trupu umístěním dlaní na stehna a rotováním trupu na jednu stranu a na druhou. Nádech střed, výdech rotace, dle svého dechu. Pokud cítíš nějakou tenzi, můžeš v rotaci setrvat, jak je ti to příjemné. Nyní zvedni ruce vzhůru a přesuň se do skandásány. Pokrč pravé koleno a pomalu suň boky do dřepu s nataženou nohou. Chodidla pokrčené nohy je buď na špičce, či úplně na podložce. Ruce buď před sebou, či levá ruka k nebi a vytahuješ se za ní. Dýchej. Tato pozice protahuje abduktory, hamstringy a připravuje kyčle na pozici holuba.
Nyní se pomalu odtlač vzhůru do stoje rozkročného, nízký výpad a pomalu přenes váhu na levou nohu. Umísti svůj pravý nárt na levé stehno a pomalu klesej boky do pozice židle. Ruce můžeš mít buď natažené před sebou, či je umístit na boky. A dýchej. Soustřeď se na bod před sebou, abys udržel rovnováhu. Nyní se pomalu zhoupni nebo přesuň do sedu, se pravou nohou stále opřenou o levé stehno. Zapři se pažemi a odtlačuj pravý bok dopředu a levý bok dozadu pro intenzivní stretching a srovnání pánve. Hlavu si klidně zakloň za sebe a procituj příjemný stretching pravého boku. Nyní pravou nohu obejmi oběma rukama a začni houpat ze strany na stranu jako miminko. Tím se udělá větší prostor v oblasti pravé kyčle. Pomalu nohu pusť a přesuň se do psa hlavou dolů. Nyní zvedni pravou nohu k nebi a přesuň ji dopředu do pozice holuba, ohlou v koleni. Můžeš zůstat na dlaních, nebo se sesunout na své lokty, či si trupem lehnout úplně na zem. Pánev se snaž vyrovnávat do neutrální pozice a dýchej. Pokud chceš zmírnit stretching, můžeš si podložit pánev bloky. Jakákoliv emoce k tobě teď připluje nebo vyraší na povrch, dej prostor. V této pozici je normální, že pociťuješ emoce, které normálně nezažíváš. Nyní se pomalu zvedni, zatlač do rukou a odtlač se zpět do psa hlavou dolů. Prošlápni. A nyní zvedni pravou nohu k nebi, otevři boky a umísti ji dopředu do bojovníka 1. Nádech, boky zavřené, zadní noha 45 stupňů. A nyní si opět propleť prsty za zády a ukloň se k přední noze. Úklon k přední noze a malý záklon k zadní noze. Dělej krásnou vlnu trupem, nádech záklon a výdech předklon. Nyní zkus chvíli se trvat co nejníže k přední noze a propletené paže vytahuj stále k nebi a pořádně dýchej. Nyní pomalu zvedni trup i ruce vzhůru a otevři se do bojovníka 2. Nyní boční úklon k přední noze. Vytahuj se z pravého ramene vzhůru k nebi, rovná páteř, pohled vzhůru.
A nyní pokojný bojovník, úklon vzad a prodechni pravou část trupu. Nyní vrať trup zpět, zvedni ruce a jen překlápěj trup nahoru a dolů s rovnou páteří. Nyní narovnej obě nohy do pozice bohyně, paty k sobě, prsty ven jako v baletu a pomalu s rovnou páteří ohni kolena s vnější rotací. Můžeš se trvat zde nebo zkusit rotaci v trupu. Nádech střed a výdech rotace. Nyní se pomalu odtlač vzhůru do stoje rozkročeného, nízký výpad a nyní přenes váhu na pravou nohu. Umísti svůj levý nárt na pravé stehno a klesej boky do pozice židle. Pohled směřuje na bod před námi, abychom udrželi rovnováhu. Nyní se pomalu zhoupni nebo přesuň do sedu s levou nohou stále opřenou o pravé stehno. Zapři se pažemi, odtlačuj levý bok dopředu a pravý bok dozadu pro intenzivnější stretching. Opět hlava klidně zakloněná za sebe a procituj příjemný stretching levého boku. Nyní se pomalu vrať a obejmi levou nohu oběma rukama a houpej ji ze strany na stranu. Nyní se přesuň zpět do psa hlavou dolů. A nyní zvedni levou nohu k nebi a přesuň ji do pozice holuba ohlou v koleni. A opět můžeš zůstat na dlaních, nebo se přesunout na lokty, či si trupem lehnout úplně na zem. A opět pánev se snaž vyrovnávat do neutrální pozice a dýchej. Nyní pomalu zatlač do rukou a odtlač se zpět do psa hlavou dolů. Nyní se pomalu přesuň na záda. Zvedni obě nohy vzhůru co nejblíž k hrudi, prostrč paže mezi nohami a chytni si palce na nohou ukazováčky. Snaž se tlačit stehna paralelně k podložce a otevírej boky. Hlava odpočívá na podložce, kotník je nad kolenem a kostrč na podložce. Tato pozice šťastného dítěte protahuje záda, páteř, hluboce otevírá kyčle,
vnitřní stehna a třísla. Pomáhá ale také uvolňovat přebytečný stres a napětí. Nyní dej kolena k sobě, pusť prsty a obratel po obratli spouštěj nohy na zem. Nyní kolena pokrč a nech je spadnout do stran do Supta Baddha Konasány v leže, což můžeš využít místo šavásány. Nebo si lehni čistě na záda a odpočívej, jak je ti to příjemné. Nech účinky asán procházet a doznívat tvým tělem. Uvolni hlavu, krk, ramena, paže, trup, nohy a procíť sílu gravitace, která na tebe působí. Poděkuj sobě a svému tělu, že tě dovedlo do tohoto okamžiku a možná ti dovolilo procítit je potlačované emoce a uvolnit je. Buď na sebe pyšný a nepotlačuj nic, co se v tobě mohlo uvolnit. Jsi přesně tam, kde máš být. Nyní se pomalu překul na pravý bok. A pomalu se posaď do jakéhokoliv sedu, který je ti příjemný, a zakončíme naši praxi 2 vědomými nádechy. Takže nádech a výdech pro sebe a poslední nádech největší z celého dne a výdech pro svět. Děkuji vám, že jste tu mohli být se mnou a uvidíme se příště. Měj krásný den a namaste.